Tak ahoj, zdravíme ze Švýcarska, z městečka Fíš, odkud budeme od zítřka vyjíždět na Stonemana glaciáru. My jsme v loni jezdili rakouského Stonemana tauristů, o tom je udělán samostatný video z Loňska, ale letos chceme zkusit tu švýcarskou variantu. I tak těch Stonemanů je asi v pěti zemích. Ale říkal, že švýcarský je těžký. Ten švýcarský je údajně nejtěžší, uvidíme. A jinak, kdo Stonemana nezná, tak spočívá to v tom, že se projede předem daná trasa oficiální a je tam několik průjezdných bodů, které je třeba dodržet. No a my se teprve zítra rozhodneme teda, jestli budeme mít dvoudenní variantu nebo třídenní variantu. Ta jednodenní varianta, to je pro eliťáky, to je nesmysl, tak trochu pro nás určitě. Takže uvidíme, na to nějak dopadne. Takhle vypadá trasa. My jsme teďko tady ve Fíši, tak zítra pojedeme ten úsek, ten bude nejtěžší. Na další den máme ten úsek, tady je vyhlídka na ledovec, tady zpátky. No a ten ocas, tak ten uvidíme, jestli zvládneme ještě společně se zítřkem. A kdyby ne, tak by to byl ten třetí den potom. Tak první den vyjíždíme z kempu směrem na Breithorn, tamhle někam nahoru do toho brusníku pojedeme. No, teď se teprve přesouváme na vlastní trasu Stonemana. Jak to zrychlit? No, ono to moc nezrychlíš, no. Máš-li se nasnídat. Ale tak tady... zítra se mám předvést já. Jo, zítra je to na tobě. Takže Štěpán bude čekat připravený a já ho budu obskakovat, aby jsme to trošku zrychlili a vyrazili ještě dřív. A já jsem na to zvědav, jak se ti to povede. Tak my pořád jedeme teprve se napojit na trasu Stonemana. To už máme asi 400 metrů výškových nastoupáno a asi 12 km najeto. No, tak teďko najíždíme doleva na trasu teprve. Teď to teprve začne. Tak 21 km je to od rána a 1162 metrů výškových nastoupáno. Říkala Štěpánka, že napětí roste. Nevím teda, jak to myslela. Máme také nějaká dívčina rube před náma na grevlu. Tady pořád stoupáme na Breithorn. Je pravda, že tady víc přibývají ty výškový metry než kilometry. Od rána nastoupáno 1580 výškových, asi na 25 kilometrech zatím. Tak Breithorn průsmyk. První checkpoint dneska. Takže takhle vypadá paso Breithorn. Tamhle odsaď jsme přijeli a teďko pokračujeme tamhle dozadu. Tak největší stoupání dneška bychom měli mít za sebou. Teď už napětí klesá. Napětí kleslo.
vole. Voda. Ale tady je checkpoint. To je on. Tak jsme ho neminuli. Taky musíme něco zakousnout, ne jenom pořád šlapat. Já si to ještě vyberu. Tak je 2:30, právě proběhla káva a my máme druhý checkpoint za sebou. Teď se rozhodujeme, jestli budeme pokračovat ještě s tím cancourem, který jsme měli původně v plánu 3. den, anebo jestli to zabalíme. No. Tak síly by na to ještě byly, s časem to je takový napováženou, ale pro nás je priorita ta příroda, užít si to. No. Takže ty jízdní výkony nejsou úplně na prvním místě, takže z toho důvodu to skoro asi dneska už odpískáme a pojmeme to jako 3denní variantu. Jo, je to rovně. Trasa je to opravdu krásná. No, ale pokračujeme. Tak po jedné straně by se dalo možná říct, škoda, že jsme to nezvládli dneska. Ono bychom to zvládli,
ale profrčili bychom to a neužili bychom si to. Takže takhle to necháme v pohodě na ten třetí den. Takže teďko jedeme zpátky do vesničky Ernen, tady už jsme ráno byli. Zatím jsme pořád na trase teda a s tím, že ten poslední den budeme tady z té vesnice začínat a budeme pokračovat tam dozadu. Tady ta vesnice, to je hotový skanzen. No ještě sem pojedeme pozítří vlastně ráno, tady budeme navazovat na trasu Stonemana. Tak vracíme se z Ernen do Fíše. Tady ten hotel Du Glacier, tam jsme se včera večer registrovali na Stonemana. Tam nám dávali kartičky. No, tady je náš kemp. Tak nám to začíná teďko. Stoupáníčko pěkně. Po ránu. No, tady odsaď je teďko vidět krásně včera, kam jsme ráno jeli. Tam jsme směřovali do toho průsmyku Brighthorn. To je zajímavý úkaz od toho zavlažování, jak se tvoří ta duha. Včera, když jsme se vrátili k autu na večer, tak jsem ukončil aktivitu na Garminu a vyskočila na mě doporučená doba regenerace 86 hodin. Tak myslím, že to neklapne. Tak stoupáme na Fischer Alp. Zatím máme nastoupáno asi 730 metrů výškových na 9 kilometrech od rána z kempu. Ale není to tak ostrý jako včera na ten Brighthorn. Tak ještě naposledy se vracím k té včerejší trase, tady v podstatě je to lepší vidět, to stoupání na ten Brighthorn. Tady vidět takový ty esíčka, jak jsme tam stoupali, moc to vidět není, ale trošku jo. A tamhle je takhle vidět šikmo nahoru ta závěrečná pasáž. A vlastně někde tamhle je ten průsmyk, který se projíždělo. Tady vpravo je vidět vesnička Bewald, to bude jedna z našich zítřejších zastávek. Jeden z checkpointů. Tady už to vypadá, že je cíl na dohled. Už jsme se přejoupli přes 2200 metrů nadmořské výšky. Teď máme 1174 metrů nastoupáno na 13,5 kilometrech. Tady máme checkpoint. Fischer Alp. Stalo mi to spoustu sil. Je to tam. No, tady dáme kafe, to je jasný. První checkpoint máme za sebou, teď bychom se na další měli vracet po hřebeni jako zpátky kousek na Mosfluh. Ale jelikož trasa Stonemana se každý rok trošku mění, tak tady odsaď se v předchozích letech jezdil ještě další checkpoint dozadu na nějakou Merielu, nevím, a ta se z nějakého důvodu letos nejezdí. My se tam dobrovolně teďko zajedeme podívat, protože jsme na to zvědaví. Nemuseli bychom v rámci současné trasy letošní, ale zkusíme to. Tak jdeme to zkusit, no. To, co teďko jedem, tak není teda letošní současný Stoneman, ale býval to Stoneman v předchozích ročnících. No, tamhle je ten Belwald, tam pojedeme zítra. Tamhle teďko jedeme do toho tunelu na Merielu. Je to součástí loňského Stonemana, ne toho letošního. Jedeme tam ze zvědavosti.
Nacházíme se na Gletscherstube. Tamhle je ten tunel. No, tak vracíme se zpátky. Bylo by to škoda takovouhle krásu vynechat, když už jsme tady. My jsme úplně zapomněli na hlad. Teď se vracíme stejně na Fischer Alp, tak si něco dáme. Tak opouštíme Fischer Alp a pokračujeme po trase aktuálního Stonemana. Tamhle to špičatý vzadu bez toho sněhu, to by mělo být Matterhorn. No, jsme dole. No, vidím to tak, že my budeme šlapat tam nahoru, co jde ta lanovka. Tak ještě musíme vystoupat na Mosfluh. Tak je ještě asi 400 výškových. Ještě kousek. Cíl na dohled. Tak tady teprve začínají pořádné stojky. Hele, tady borovinu nezavadíš. Už se tady i blbě dýchá, je to vysoko. No, Stoneman doprava. Musím to jet. No, zkusíme jet. No, tady už to půjde. No, furt říkáme ještě kousek a furt se to zvedá vejš a vejš ta trasa. Tak ještě kousek. Dobrá zpráva je, že už máš cíl na dohled. No, to jsme říkali už ale před půl hodinou. Ale šlapat to nebudu. Ne. Síly ubejvají dneska už. Včera jsme to měli s rezervou, dneska toho bude dost. A teď to vypadá, že už jsme opravdu nahoře. No, tak Štěpánka tam dojela, já jsem tam došel. Ale jsme tady, hurá. Dávej. 334. Radši to procvakáme hned, aby jsme v rámci nějaký extáze z těch vyhlídek, které tady budou, to nezapomněli procvakat. Alečský ledovec, největší v Alpách.
Takže tady pokračujeme ještě dozadu. Okay. Navigace ukazuje, že jedeme správně. Jo, jo. Jo. No to je ta osmička tady. Tady ten sjezd je nekonečný. Akorát jsme to podcenili s vodou. Nahoře u toho ledovce tam už měli zavřeno. A teďko není kde doplnit. My už děsnou dobu klesáme a mně to pořád přijde, že jsme neskutečně vysoko. To klesání je fakt nekonečný. Stejně jako volnina tauristovi v Rakousku musíme dělat přestávky kvůli těm brzdám. No, to je hezký tady. A tady by to zrovna teda chtělo mít ty brzdy v rychtiku. Tady přejíždíme řeku Rónu. Už jsme dole v údolí a teď pojedeme údolím vlastně zpátky do Fíše. Tak 7:30 a my se teprve vracíme k autu. Druhý den za náma, ale máme ty nejhorší body, 4 ze 6 máme hotový. Takže zítra už by to měla být taková filozofka pohoda. Tak dneska třetí den vyjíždíme z kempu. Tady pod náma městečku Fíš. Tamhle je Fischer Alp. Tam je vlastně první včerejší checkpoint, kam jsme stoupali. Takový oklikou zleva. Tady se nacházíme ve vesnici Ernen. Krásné městíčko historický. Teď je výhoda, že tady nejsou žádní lidi. Tady kousek od trasy Stonemana by měla být nějaká vysutá lávka přes Rónu, přes řeku. Tak se tady na to jdeme akorát podívat, když už tady jsme. No nádhera. Protože když se sem člověk zase podívá, tak se na to půjdeme aspoň podívat. Na kole se tady samozřejmě nesmí, ale nevadí. Tady pod náma je řeka Róna. Tady pod náma řeka Róna vlevo. Jedeme vlastně proti proudu až do Reckingenu. Další stoupáníčko. Bez nějakých vlnek se to neobejde. Když je to při řece, tak je to nahoru dolů stejně.
Tady taky další stonemeňáci. Před chvílí jsme s nimi mluvili. Taky jednou třídenní variantu, taky spíše shodou okolností. Tady je Raona, pěkně zblízka. Tak jsme doplnili vodu, tak by to mělo být v pohodě. Včera jsme to podcenili, pitný režim, při tom návratu. Nebylo kde doplnit už potom. Tady o tomto kempu jsme taky uvažovali, když jsme sem jeli, ale nakonec zvítězil ten Fish, no, ten má víc strategickou polohu, ten je víc neprostřed. No, tady je checkpoint přímo v tom kempu, Reckingen. Šup. Je to tam. Je to tam. Máš to tam? Mám. Tak z Reckingenu pokračujeme na Bewald, na poslední checkpoint. Na to, že je to při řece, tak máme už skoro 700 výškových metrů nastoupáno, asi na 23 kilometrech. Tak teďko ty dva, jak jsme potkali, tak to jsou taky fajn lidičky, Češi. Pokycali jsme s nima o téhle oblasti. Tady těch asfaltových pasáží je taky docela dost, ale s tím nic neuděláme, trasa je daná a ono by to tady ani jinak nešlo. Tady krásné uličky. Tak stoupání na poslední checkpoint do vesničky Belwald. Ale ono by to nemělo být daleko. Ono bylo podezřelý, že by to bylo takhle jednoduchý. Tak snad už jedno ze závěrečných stoupání na Belwald. To vypadá jako cíl na dohled. Já už jsem to tady dovodařenýma tlumičema. No tak, aspoň potrénuješ. Na co? Na dalšího Stonemana. Tuhle uličku prostě musím projet. Tak poslední checkpoint. Belwald. Tak hrni to tam. Repou se mi ruce. Repou se mi z toho ruce. Poslední, závěrečný. Jsou tam všechny. Tak procvakáno sice máme, ale trasa nás ještě bude chtít nahnat na nějaký traily, co jsem koukal, takže teďko někam ještě stoupáme nahoru. A to má ještě pán rád ty traily. Tak patří do trase. Nebudeme to šidit. Stále stoupáme, stále stoupáme. To byla mylná představa, že ten Bewald bude poslední kopec. Ono nás to opravdu tahne na vršek té lanovky. No máme přes 2050 nadmořskou výšku. Nejsme moc níž než tamhle včera, co jsme se motali na tom Fischer Alpu. No dole je Fish v tom dolí. Tak tady to vypadá, že už jsme nejvejš. Jeď. No, skákat asi nebudeme s těma batohama. Takže pořád po trase. Teď nás to odklonilo od toho hlavního trailu.
tady nabereme nějakou Trinkwasser. No, tady už to bude asi po asfaltu, nebo tuhle tady. Jo, tady Stoneman. Ono na dost místech ten asfalt nejde vynechat, ale tam, kde to jde, jako třeba tady, tak je dobrý, že to fakt ten trasér takhle udělal. No, tak ještě furt nekončíme. Stoneman doprava. Tady hlavně neudělat chybu. Tak na samý závěr takovýhle pasáže. Nevím, jestli tuhle to někdo sjede. To je ryzí enduro. No, tak tuhle to už není ani enduro, to už je prostě pěší. Ale hezký to je jako jo. Takže blížíme se k závěru. K závěru dne, ale i k závěru celého Stonemana. Jdeme vrátit kartičky na hotel a hotovo. Tady nám to začalo a tady nám to taky skončí. Takže vracíme se na základnu, s tím počasím jsme to měli akorát, koukám. Tady už se něco žene. Už jsme zalezli v autě, protože venku leje, předpověď se vyplnila. A zhodnocení akce. Jsme rádi, že jsme jak jsme říkali, ten Zandsour, ten poslední úsek nechali na dnešek, na ten třetí den, protože ten první den to by byla fakt křeč. A sám o sobě byl náročný. Sám o sobě byl náročný. Za tím Bivaldem jsme mysleli, že už to bude pohodička a teprve za tím Bivaldem to pořádně začalo, tam to hodně přitvrdilo. Bylo tam pár úseků, který se ani nedali jet na tom enduro trailu, ale jinak celkově je samozřejmě krásný. Jo, takže těšíme se zase na dalším nějakým Stonemanu, buď italským, anebo tom krušnohorským, kdy uvidíme, co bude dřív.